nažrat. To je takový náš speciální pozdrav, abyste věděli. Je to něco mezi jako nazdár a nas... To je fuk. Každopádně, od teďka, když někde uslyšíte nažrat, tak to znamená, že je tady další Big Size. Dneska si nacpeme břuch v typický tradiční žižkovské restauraci u kroužků, která místňákům i přespolňákům slouží už víc jak 80 let. No a protože minule jsme se cpali sladkým, tak dneska se podíváme na něco masitějšího. A co může být masitějšího než maso? Takže maso. No, maso. Nazdar, Lukáši. Ahoj, ahoj. Čau, seznam mě. Je to hovězí maso z jihoamerického bíčka, která se jmenuje květová špička. Květová špička, květová špička, přesně tak. Má specifickou vůni i chuť. Zatím ne, až se upeče. Dobře, jsem se nechal nachytat. Takže jenom se takhle skrutka opeče z obou stran, pak se dá do konvektomatu. Do čeho? Do konvektomatu, to je taková. Konvektomat, jasně, já rozumím. Naše trouba kuchařská. Prostě trouba, jasně. Prostě řekneš trouba, aby to každý trouba pochopil. Pohladit jaro. Teda ne Slavika, prostě jaro. No to je jedno. Já slyším, jak bučí. Je výborný. Věci, nebolí to tu krávu, když to z ní takhle řešil? No, tak už ne. Doroste jí to vůbec? Výborně, no a tak teď to budeš ještě dopejkat jak dlouho? No zhruba těch pět minut. Jako přílohu k tomu budu dávat gratinované brambory, tenhle ten špenát. Jasný. A omáčku demiglas. Co to je? Je to silná telecí omáčka, je to z telecí kostí, sváří se to zhruba dva dny. Jasně, takže ty jsi ještě ke všemu svářeč, jasně. Takže to voní. Hele, tohle už bych chtěl možná takovou tu 4D televizi, nebo jak se tomu říká, abyste cítili i prostě ty vůně. Tak, chviličku a můžeme se servírovat. Vojto, kolik vážíš? Já vážím 74 kilo. A máš pocit, že s takovouhle fyzickou stavbou si můžeš troufnout na naše porce? Mám ten pocit. Myslím si, že nemusíš být úplně mega velký, aby si rychle jedl. A máš nějakou připravenou strategii, kterou se do toho pustíš? No tak myslím, že rozpálím trošku za začátek, nesmím ho teda přepálit, a pak ale se trošku bojím, že v závěru by mohlo jít trochu o kotníky, ale myslím, že to bude dobrý vyšperkovaný, no určitě. Takže prostě dávat si na to pozor, jo, žádný zbytečný chyby, známe to, hlavně nebuď kretén, a já ti držím strašně palce. Může mít na to? Pokusím se hlavně nebýt kretén, ano. Nejprve si podám opečené gratinované brambory. Dáme tam ten krásný upečený steak. To není úplně malý kus krávy. A můžeme odnášet na stůl. Držte. No tak to je takový poctivý dvoupalcový steak. To je podešev jako kráva. Takže jsi připravený na... můžeme to dát ještě jednou? Dobře, jedu. Je to jednoduchý, přineseme ti nějakou nálož, nějakou šílenou porci něčeho a ty to do 3 minut musíš do sebe narvat. To je celkem jednoduchý. Já chci se mi čůrat trochu. Tomáš Smula, seznamte se. Dobrý den. Dáme si to ještě jednou, co? Tak jdeme na to. Je to půlka krávy, teda mladýho vejka. To bude sranda, to bude velká sranda, to se hodně žvejká, takže to bude těžký. Jasně. No dobře, doufám, že jsi procvičil panty. Můžeme jít na to? 3, 2, 1, žer. Už to žere rukama. No, takhle se správně postupuje. Pogratulovat vítězi, pogratulovat. Jeho jméno vidíte tady někde pode mnou. No a já nevím, ne, ta, znova. No a abychom, no a ještě jedno, a já si potom, a podívej se, jeho jméno vidíte tady někde pode mnou. No a já už vám, ne. Já vím, co má následovat. To asi pamatuju všechno, já to tam mám v té hlavě a já už dneska můžu prozradit, že správná odpověď byla, že minulý díl se natáčel v sametové restauraci na Národní třídě. Nápověď jsme vám dali habaděj, takže jste se mohli, jo, trošku si třeba urvat nohu nebo... No a vy, co jste nevyhráli, tak nezoufejte, nebyla to naše poslední soutěž. Takže nás sledujte dál. Celý díl dneska večer na Očku. Big Size.
A tímhle se s váma asi roztrh pytel, nebo nevím.